Zdálo se, že v 6 ráno je v Charyni prázdno a pusto. V Trhancích se v ulici válela mlha jako koudel. Erskej cítil v ústech hned, jak vystoupil z vlaku. To vlhko a kyselou pachuť kolejí. Já jsem začala psát, když mě bylo asi nějakých 19, tak jsem začala psát trochu básničky. Píšu si deník od nějakých 14 a potom jsem víc začala psát, když jsem byla v Mongolsku na rok na stáži od mongolistiky v Ulanbátaru na kolej, tak tam jsem začala psát, aby mi nebylo tak smutno, nebo abych si to tam nějak tak oživila, protože byla zima venku, minus 20. Už jsi v Torstu, ne? Tady to znáš. Už tady furt. Tak tě si říkneme. Tak tohle to je místo, na který se vracím často. Je to knihkupectví Torst. V Torstu vyšly všechny moje knížky. A je to místo, které mám hrozně ráda. Je to asi první místo, na který vždycky jdu, když se vrátím třeba po nějaký delší cestě ze zahraničí, tak vždycky jdu sem a s Doris a s Martinem si dáme pivo a popovídáme si a já si tady půjčím nebo koupím nějakou knížku a je to prostě místo, který mám hrozně ráda. Nakladatelství Torst vede Viktor Stojilov a ten vlastně o tom asi rozhodl, že moje první knížka vyšla. No, asi dlouho to v nakladatelství leželo, vlastně rok, než to vyšlo, a pak to vyšlo. Byla nahoře kavárna, tam, kde byla v Black Betty dřív vstupní hala, ale dolů už se jít nedalo. V tanečním sále kdo ví, co se v té době dělo. Ramit říkal, že tam možná pro kavárnu vařej, protože dvakrát odtamtud vyšel číšník s talířema, ale spíš tam byl sklad nebo nic a visel tam pro nepovolaný zákaz vstupu. Za to kolem dokola na stěnách visely fotky a akvarely ze starých představení a Rudolf Ramidovi ukazoval, na kterých byl a který mu unikli a prej, že ani nebyli tak dobrý. Berte si hezky plyn a dejte si dvojčičku, spojku, dvojku. A pomalonku, pomalu tu spojku, paní Úlová. Pomalonku hezky podát rovně, pojedeme. Tak, uberem si plyn a pojedeme doleva, dejte si levý blinker, dejte přednost zprava, je to křižovatka nerozlišená dopravní vyznačka, neplatí tady pravidlo vozidel přijíždějící zprava. Pěkně na střed, tak to je moc, už to je moc, trošinku tak, a točíme doleva. A připravujeme okraj, pěkně, pravidlo. Pojedeme, jo? Dobře. Ahoj, já jsem Petra. Já jsem přišla se podívat na ten ateliér. Super, super. Ateliér máme, pronajímáme, nebo spíš pouštíme. Je to teda suterén. Aha. Ty by si... Něco malýho já právě hledám. A k čemu bys to používala, ten ateliér? Protože my tady máme... bych to měla na psaní. Na psaní. No, protože my vlastně to pouštíme i jako z důvodu toho, že to tady je trochu vlhký. No, tak tady je jakoby ta jedna velká místnost. On je jakoby hezký, že je to, že je velký, světlý. No, hezký je to moc, ten vejhlad se mi moc líbí, ten je krásný. Doteďko to vlastně bylo tak, že jsem vždycky psala někde v zahraničí, kam jsem odjela a tam jsem nějak byla, tam jsem psala a nevím vlastně,
jak to bude nadál takhle únosný, když máme Pepíka. Nebudu moc tak někde prostě dlouho bejt sama, si myslím, a spíš bych třeba mohla zkusit něco takového jako ráno odejít a večer se vrátit, což teda jsem takhle nikdy tímhle způsobem nepsala. Jsme se s Danem vlastně dohodli, že až Pepu přestanu kojit, až bude prostě trošičku větší, až mu bude nějak přes rok, tak já si vemu jakoby volno a Dan si veme jakoby mateřskou. Bude doma, já pak někde budu nějak třeba psát. Kdybych byla spisovatel chlápek a měla manželku a měli bychom dítě, no tak by se asi ten životní rytmus tolik nezměnil, jako se nějak mění pro mě. Nakonec tu ještě máme manželky. A to se divím, že se o svá práva nezačaly drát již dřív, když jsou tak emancipované, že nádobí chtějí mít jen v pondělí, ve středu a v pátek. A celé to navíc spočívá jen v zapnutí ovládacího panelu na převeliké mycí v soupravy. Moje psaní není moc autobiografický. Na druhou stranu samozřejmě nemůžu čerpat ničeho jiného než ze svého života a z toho, co jsem zažila a viděla a dejme tomu četla a slyšela. Já potřebuju prostě nějaký čas, abych se naladila do určitýho způsobu uvažováním, že najednou z čeho musím se přenést z toho světa, který žiju, z toho myšlení na věci kolem a na mý blízký a na praktický záležitosti do nějakého světa přemýšlení o světě, který teprv bude, který vlastně není. Sambajno, Rigilo. And you, ororor. Or and kino, mini tuchaj jachen, hichwein, der hamagui, seri uchbish. Sarne, jamarve, gerte, timo. Hůlová, dobrý den. My jsme spolu mluvili před chviličku. Takže myslíte, že za hodinu byste to mohli stihnout? Nejde o mě, to je kamarád, který je Mongol, který si ode mě odnáší postel. Tak já se mu to právě snažím zařídit a vím, že nemá moc peněz, že by určitě pro něj ty 200 byly velký rozdíl. Citer orte tusla marvainte, ci oro ter orik nu marvainte, vihte ter bolochkuj, helse. Ci ju činí chol. On přišel a já jsem říkala, no tak ty, jakoby, že jdeš si pro tu postel. Jenomže když jsem řekla postel, oni řekli, že to nemůže níst jeden člověk, ale musí to níst dva. No jo, jenomže to musí níst jejich lidi, protože kdyby tobě se něco stalo, tak oni z toho mají průšvih. A minimálně litr za hodinu stejně, takže musel litr. To já ani nevím, že ty si hledáš nějaký atelier? No tak jakoby do budoucna. Aha, dobrý. No možná se trochu rozcházíme jako v představě, jak dlouhá ta mateřská bude. Jo? Já mám takovou představu, že si Petra napíše tu svoji nějakou knížku a se vrátím do práce. Ale možná Petra si myslí, jako, že budu několik let na mateřský. Nebo něco takového. No tak třeba půl rok, no. Tak co bychom ještě mohli možná zvládnout. Tvé knížky, co začaly vycházet v roce 2002 od paměti mojí babičce po knížku letošní, nebo vlastně po knížku aktuální,
stanice Taiga se z velké části odehrávají v cizině. Circus Le Memoir se odehrává ve Spojených státech, tvůj debut se odehrává v Mongolsku, tvá aktuální knížka na ruské Sibiři. Souvisí s tím nějak, že česká skutečnost současná ti přijde tak nezajímavá, že vlastně před ní odcházíš jaksi do těch, řekněme, exotičtějších, lákavějších končin a píšeš o nich? Já myslím, že to má dva takový důvody. Jeden je trochu trapnej, druhý je trochu míň trapnej. Tak ten míň trapnej je asi to, že prostě má pocit, že tady od těch věcí nemám nějaký odstup, který prostě k psaní potřebuju a že tady jakoby nevidím. Když najednou někam odjedu, tak najednou teprve ty věci vidím, když to tady prostě tak nějak chodím, tak v takových těch svých jako tunelech a ani vlastně pořádně se kolem sebe nekoukám, protože to působí tak nějak samozřejmě. Mléčným oparem se brodily ženské v holinách, krávy, uviděl kluka ve svetru pod kolena, klapla za ním branka a spolu s ním na ulici vyběhl chundelatý čokl. Lidé, kterých si Erske všiml, se mu ztráceli a objevovali, jak vítr rozfoukával mlhu a zas ji scháněl dohromady. Na chvíli se otvíral tunel a byla vidět tajga, chvíli nebylo vidět nic, chvíli kusy chalup jako torza. Pár prken zbytých dohromady, kde se chrní, kde staří zírají po ránu do stropu, stejně jako v óhůzu ti, z kterých táhne vodka a chrápou a ženy, jež si k horkým jadrům přikládají kojence, si hlavu ještě na chvíli schovávají před paprsky slunce pod polštář. Když nepíšu, což je většina času, tak mám pocit, že jako psát neumím, že to byla jako náhoda a že prostě sice hrozně jako chci a musím, ale vlastně nemůžu a nemám o čem a jako stojí to za starou belu. A pak samozřejmě jsou takový zase euforický stavy, třeba když jsem psala umělohmotný třípokoj, tak ten jsem napsala právě v takovým euforickým stavu asi za 10 dní, ale to je jako hrozně výjimečný, většinou je to vlastně spíš takový jako tlačení nějakého kamene prostě do kopce a on furt tak jako padá zpátky.